Zanes to ke mně nahoru, ale nic. Snad nebudeš mít malé. Lásko. Servus, Helga. Servus. Tak jsme se zase vy starý protaženiny sešli, co? Od kdy jste tady? Dělám restauraci v Růžáku. Já teď spěchám do kuchyně, pane Čouro. Ne, ne, pojď. Dávím bacha, až budeš mít příbory. Vnímáš mě trochu? A poznáš přece stříbro, ne? Běhá tady komplet po nějakým židovi. Ty s hákým krajcima neber, jenom ty s korunkou, jo? A neboj se, holka, neměj strach, tady budou všichni za chvilku na mol, tady bude prcat kámen cihlu. Poslouchej. Haló? Promiňte, pane, vy nějak znáte tu ženu? Jestli se cítíte osamělý, pane důstojníku, můžu vám to u ní domluvit. Znám totiž její prdel. Vřele doporučuji. Poslušte si. Na tebe ani nepivnu. Ty pras. Na, vypij si to. Na ex. Nevypiju. Mám totiž svoji hrdost. To je škoda. Ty máš leda psí duši. V pořádku, pane. Budu si stěžovat. To bych tě neradil, lumpe. Urazil jsi snoubenku pruského důstojníka. Harabi. Helgo. Co tady děláš? Co jsi s ním měla? Vůbec nic, jak myslíš. Pojď do petek. Přísahám tě, Arno. Čevore je veš. Začínala jsem o něj jako ficka. Co jsi udělal? Znásilnil tě. Nikdy, Arno. On si to dělal sám. My jsme se na to museli dívat. Každá. Jinak by vyletěla. Bože. Arno! Tak tohle byl dneska náš poslední pěkný den. Mně nebylo ani 15. Ty nevíš, jaká tady byla bída, než přišel Hitler. Arno, prosím tě. Aspoň se na mě podívej. Věř. Podívej, tady si Čevora schovává stříbro. Mokažičky krade sám. Takové se dávaly doma jenom na Vánoce. Čisté stříbro. Je to v pekle. Špína. Arno. To už nikdo nesmí. Arno. Arno. Herr Kommissar! Komisár! Nechte mě! Nic se neukrát! Helko, udavačko, taky na tebe dojde! Ty kurvo, udavačko! Danke, mein Herr. Das ist ehrenloses Volk. Pane barone, volá Klajpeda. Hotes Kreuz Memel. Nerozumím ani slovo, asi je to ugrofinsky. Máte to u mě v kanceláři.